Tak borci, zase s takým jenom krátkým videem, protože jsem zjistil, že firma Decathlon má vliv na moje zdraví a možná i na vaše, ale to vám teď za chvilku řeknu. A jsem tady u svý další vody, prostě to je náš veltrubský jeden schovný rybníčku, tady si děláme ryby. A budou tady dětský závody, tak pak dám vědět, kdo by chtěl přijet, může přijet, no a nic, hele. Decathlonu, jo. Jahoda, no se jsem ulítil prostě, jahoda jo prostě, takže bude jaro, když se mě ptáte, co máte dát do studené vody, to já nevím, protože já chytám až od května, nebo od konce dubna a do září, že jo, já tam nebudu večer sedět, abych tam mrznul, ale nevadí jo, jahoda jo, prostě přišlo, hlavná, tak, ale co jsem se objednal, byla čokoláda, krásně voní trošku jak studentská pečeť. Jo, přesně, takže kdyby na to nedej bože nebrali, jo, tak to bude ke kafi, jo. To je zakrátá, no a x-ka, že jo. Jsem mudrci, někteří vymýšleli prostě, že co a jak, ale prostě x-ka, no, dekáče, to jo. Když jsem se bavil se šéfem dekáče ještě na for fishingu, tak mi říkal, hele, my se toho nemohli zbavit, prostě do tam hrozilo, že nám projde expirace ještě v prosinci, no a od ledna už nebyla, jako jo, prostě, takže to jako, jakoby, no, ale jak říkám, jak jsem udělal se z toho koule držej, a jestli se mě ptáte všicky furt, jak udělat z tohohle koule, tak buď můžete použít samotnou x-ku a na 6 kilo, na 1 kilo dát 7 vajec a půl deci glycerolu, Žádný není potřeba nic jiného, ono to samo nějak drží a tak, ale jinak míchá se 1:5, jo, je jedno s čím, s línou, se šrotem prostě, se strouhankou, je to dost silný, takže tak, no a pokud budete chtít udělat koule prostě z x-ky, tak je to stejný postup, vaříte těsto, necháte vyplavat kuličku, až se uvaří a jak knedlik, no, prostě nic složitého na tom není, můžete to víc naředit, nevadí to tomu. Sám nic jedají, už jsem po 20 letech, nebo spíš po 30 letech na ní budu chytat, uvidíme. No a pozor, jo, když mě jako seru, já jsem si uvědomil loňsko, jo, že pokud chcete chytat jako přes noc, jo, trochu se vyspat, jo, tak ten dekáč já moc nedoporučuju, protože vás to bude furt budit, pípáky, jo. Jo, ono to, říkám, až mě to sere, protože ono to prostě furt jezdí ty ryby. Ale to by mi ještě nevadilo, že mě to budí, jo. Ale fakt to škodí zdraví, jo, protože, hele, jo, já mám karpály jenom jedné, jo. A vždycky tak po 14 dnech chytání dekáčem, už mě prostě začal brnět ruce, nemůžu se vřít prsty, jo, protože furt ty ryby, kurva, taháš, jako, jo. Do kolečka, jo, a ještě kdyby aspoň čtyři spáky jako jedlí, ale oni jdou všechny 70+, jako jo, prostě. Takže uvidíme, jinak finta z moře, co prostě na karpální tunely, jo, no teď se pes pochcal pod kamerou, je to výborný. Tak prostě, hele, noste si sebou aspirin a ten, ne dermazulen, no prostě jako mastičku, na rozpuštění sraženin, za všecko může dekáč, jo. Jednoznačně u rybařiny dekáč škodí lidskému zdraví, jo, protože nevyspíte se, bolí vás ruce, bolí vás nohy, jako jo, prostě, ani člověk se napít nestačí, jo. Takže asi to je tak, co bych chtěl říct ke škodlivosti Decathlonu, a jestli mě to bude srát zase jako letos, jo, to tak štovat, jo. Tak já si fakt ty holubí hovna koupím a k tomu si koupím ještě trošku těch kuliček za 8 korun, jo, protože tam vlastně nemusím kupovat celý pytlíky, že jo, a koupím si jednu krabičku a podle těch návodů, co tam jsou, tak tomu určitě ještě dávají Glade, jo, garance 3 kaprů plus 10, jo, a asi teda no, no ale mám kliku, aspoň se vyspím, že jo, budu tam 3 týdny, 4 záběry, 4 10kiláče nebo 15kiláče, člověk je spokojený, no. A netrápí vás karpály, což teda dekáčem nejde, no. Tam prostě je člověk v pohybu, no. Ale borci, ještě
zase to z někoho jebne. Ale to zase budou diskuze. Ale dobrý. Jinak, v neděli zase byl klasický video. Přišlo mi spousta jakoby věcí. Přišlo mi spousta jakoby novinek, držáků a nevím čeho. Jo, prostě nějaký vychytávky raproty, jak to ukážu, ještě než se dostaneme k vodě, tak ať máme. Přišli nějaký esence, no tak do všecko to. A hle, já do Decathlonu zdravím. Bohuž jedna, jo. Děkujem. Kluci z Modřic. A holky taky, jo. Mám vás rád, borci, koukejte, sdílejte. V neděli se těšte na nový video. Zase tam něco namektám. Zaskyte si zkušeností a už je počasí, jak je, jo, prostě, hele, a půjdeme prostě na ryby, jo. No a tohle je naše vesnička středisková, Veltruby. Někdo říká Veltruby na ryby, ale já to tu prostě miluju. Máme tu psy, rybníky, rybářskou školku a těším se na vás zase, až se uvidíme. Čus, bus, borci, ahoj. Jo, ještě se zapomněl. Nejenže škodí Decathlon karpální tunelům, jo. Ale lepší kapráři, jo. Ty z něj je bumory normálně, to je na psychiku, jo, prostě. No nic, ale snad to přežiju. Tentokrát to budou dobrý komenty, už se na to těším. Ale borce, ať vám to jezdí, zachytejte se, jo.